Po více než měsíční přestávce přivítal v sobotu 16. srpna 2014 motokrosový areál v Dlouhé Loučce šestý podnik Mezinárodního mistrovství České republiky Sight a čtyřkolek. Trať i zázemí pro jezdce bylo skvěle připraveno a aprílové počasí slibovalo adrenalinovou podívanou. Mezi diváky jsme s naší reportážní kamerou přivítali i Pavla a Martina Hrochovy. Kluci, jak se vám zatím daří? Jak probíhá tvoje léčba? Probíhá to tak, že většinou ležím a necháváme to v klidu a zatím se mě to nepohlo, tak zatím to bude dobrý a příští rok se uvidí, jestli pojedem nebo ne. Ty zatím trénuješ nebo čekáš na bráchu? Tak čekám, že? Protože nevím, jak to bude, takže zatím netrénuju. A teda plánujete comeback na příští rok? Nebo se budeš snažit už třeba něco dřív? Letos už asi určitě ne a příští rok uvidíme. A co ty, neskusíš si třeba s jiným závodníkem nějaký závod? Ne, my jsme Sajdu prodali teďka, takže zatím ne. Počkám na něho, tak stejně by to nebyl asi moc posun dopředu, ale nechce se mi zatím. Příznivci Sight Car Crossu s nadšením přivítali zprávu o návratu několikanásobného mistra České republiky Marka Rozehnala po dlouhodobém zranění nohy. Máro, tebe vidíme po dlouhý době na závodech. Jak jsi se těšil, jak jsi se připravoval? Připravoval jsem se, jak to jenom šlo. Hodně jsem trénoval v posilovně nebo na kole a tak, jo, ale na motorce se to nevyrovná. Těšil jsem se, jsem z toho docela nervózní, protože ta přestávka je velká, to je skoro, jako bych celou zimu nejezdil. Uvidíme, sám jsem na to zvědavý. Jak se ti jede s bráchou po takový dlouhý době? Tak s bráchou se mi jede perfektně, prostě za ty roky je to sladěný, nemusíme si něco zkoušet nebo tak, máme to v sobě navzájem, takže uvidíme, jak to dneska dopadne. Kvalifikaci Václav Rozehnal, který měl v sajtkáře opět bráchu Marka, dal všem jasný signál, že v tomhle spojení nemá v Česku konkurenta. Druhý čas zajel Černý s Musilem, třetí byl Diblík a Gábor ve vteřině s Čermákem s Březinou. Cítíš nějaký omezení? Trošičku omezení je tam, ale není to nic hroznýho, takže spíš bude problém asi to, že nemáme naježděný. Že? Jsem toho moc nenajezdil na motorce, takže uvidíme, kolik toho vydržím dneska. Jak se ti líbilo dívat se na bráchu z povzdálí, když si nemohl jet? Tak na jednu stranu mě to štvalo hodně, ale na druhou stranu zase člověk viděl pěkný závody. Jo? Fakt jsem se byl podívat v Kramolině na mistrovství světa a je to paráda. No. Na startu první jízdy panovalo napětí a zrak všech pilotů uhrančivě sledoval startovací žebřík. Jako blesk vyrazili Rozehnalové a Holešot v první zatáčce patřil právě jim. Skvělý manévr provedl Čermák, když se mazácky nenechal s celou špičkou vyvést ze zatáčky a zkušeně se zařadil na druhou pozici. Za nimi Diblík s Gáborem, Pudlo se Sejkem a Vejchodové. To vydrželo do třetího kola, kde Diblík těžce dorážel na Čermáka. Byla z toho malá kolize, které okamžitě využil Černý, Vejchoda i Pudlo a dostali se před ně. Rozehnalové stále všem ujížděli a Černý se vydal na stíhací jízdu. Za nimi to ale opět dřelo. Při nájezdu do čtvrtého kola připravili pro diváky napínavou podívanou vrátný s Hotovým a Diblík s Gáborem. Zakousli do sebe své sidecary a nelítostně přetlačovali jeden druhého. Prostě paráda, bitva jak má být. Martin Vrátný s Václavem Hotovým zrají jako víno a jsou lepší závod od závodu. Je vidět, že starty na mistrovství světa v Lotyšsku a Estonsku jim hodně prospěly. Jak se vám tam jelo? Tak v Estonsku to nebylo moc valný, ale v Lotyšsku se nám to povedlo. Vyšoupli jsme kluky z Moravy, takže jsme šťastní. A jaký to bylo? Jaký to byl pocit? Dobrý. Moc dobrý. A u tebe, jaký to byl pocit? Byla radost, že jsme se tam vůbec dostali. Jinak, pocity. Těžká trať, takže dobrý pocity. Jak probíhal samotný závod? Jako závod, myslíš jízdu? Ta neprobíhala moc dobře, protože jsme v pátém kole odstoupili. Jak to? Fyzicky jsme na to neměli, bylo to moc. Jak byste teda zhodnotili svoji přípravu na tyhle závody? Příprava byla dobrá. Připravujeme se celý rok a je to těžký na tom světě, ty tratě jsou rozbitý, je to něco jiného než tady a v tom písku hluboký kole, velký díry, bylo to hrozně náročný. Máte v plánu ještě nějaký takovýhle závody? Chceme ještě dva, vlastně, co zbývá, Německo, Rudersberg a Švýcarsko.
Budete se kvalifikovat, budete se o to aspoň trochu snažit? No, budeme se snažit, co to půjde, no. Budete se snažit jako v Lotyšsku? Snad i víc. Ale zpět na trať. Rozehnalové zvyšovali svůj náskok a Černého s Musilem bohužel opět zradila technika a z druhého místa museli odstoupit. Pudlo tady poskočil na druhou pozici a tu si i přes dotírání bratří Vejchodů udržel až do konce. Start druhé jízdy vyšel opět nejlépe úřadujícím mistrům Rozehnalovým. Získali znovu Holešot. Za nimi Diblík s Gáborem, Černý s Musilem, Pudlo se Sejkem, Vrátný s Otovým. V nájezdu do druhého kola byl už na druhém místě Černý s Musilem, kteří v čase mezi rozjíždkami rychle vyměnili motory své javy a páděli za Rozehnalem. Rozestupy mezi jezdci se prodloužily a poslední změna se odehrála v osmém kole, kdy se Vrátnému s Hotovým podařilo předjet Pudla se Sejkem. Cílem proletli jako první Rozehnalové před Černým s Musilem a Diblíkem s Gáborem, za nimi Vejchodové a Vrátný s Hotovým. A jaké byly celkové výsledky? Zlato si odnáší Václav a Marek Rozehnalovi, na druhém místě Robert Diblík a Michal Gábor a třetí příčku obsadili Tomáš Vejchoda se svým bratrem Jakubem. Dobrý, ale makačka, no, jsem spokojený s tím, že to dopadlo, jak to dopadlo. Jelo se nám celkem dobře, si myslím, ale těch posledních pět minut už jsem si docela mákl, no, to bylo hez. Takže troufneš si na svět? Uvidíme, co bude dělat Kotník večer a ráno a podle toho se uvidí, no, uvidíme. Já jsem z toho prostě nadšený, s bráchou to dneska vyšlo 100% a doufám, že ta noha bude dobrá a budem v té sezóně pokračovat s bráchou, no. V dlouhé louce se jel také další díl mezinárodního mistrovství České republiky čtyřkolek. Po prázdninové pauze jsme viděli velmi pěkné souboje v mistrovských kategoriích. Lukáš Studený se opět ukázal v plné síle a na velmi dobře upravené trati neměl konkurenci. V obou rozjíždkách zvítězil jednoznačně způsobem start cíl. Po tebe můžeme vlastně vídat spíše na německých závodech. Co tě přivedlo k nám do Čech? Já jsem si chtěl jenom vyzkoušet tady s Čechama závod a já jsem tady, včera jsem tady byl u rodičů, teda u rodiny a dneska byl tady závod, my jsme z České republiky tady v Dlouhé Lhošce, tak jsem si říkal, že zrovna že tady pojedu jeden závod. A jak se ti zatím jede s klukama, s Čechama? Je to rozdíl než na německém závodě? Rozdíl ani ne, protože na německém mistráku tam to jde o všecko. A tady jako, baví mě to taky, tady ta trať je taky pěkná, líbí se mi to a zatím je to super. Super, tak jak ještě nám porozrať, jak probíhá tvoje příprava na závody? Když je přes týden po práci do fitka, trošku pobíhat a trošku si, no, prostě, no, fitko a češtině. Ještě mám jednu otázku a to ještě tě někdy uvidíme tady u nás na českých závodech během této sezóny, nebo máš něco v plánu? Já jsem dostal na ty družstva, na mistrovství družstva, tak bych jel s tím Kosegleckým a s tím Radimem Štoja. No a tak bych jel za pár týdnů ty družstva v Řetoští. Po sloučení mistrovské a veteránské kategorie se junioři a ženy vyloupili na startovním roštu jako první. Hned od začátku diktoval tempo Kacper Měškovský, který za sebou povodil Sabinu Klíčovou. V podobném dění se odehrála i druhá jízda. Mezi závodníky nechybělo ani domácí želízko v ohni. Klára Kuběnová. V nejmladší kategorii nechyběli na startovním roštu již tradičně Adam Veselý a Jan Brhel, kteří v obou jízdách zabodovali a právem si rozdělili stupně vítězů. A jaké byly celkové výsledky podle jednotlivých kategorií? Třída junior 1, první Jan Brhel, druhý Adam Veselý. V třídě junior 2, Kacper Měškovský, druhý Adam Crman a třetí Ondřej Kulka. V ženách dominovala Sabina Klíčová, druhá byla Klára Kuběnová a na třetím místě Olga Roučková. My jsme tě loni viděli na mistrovství Evropy družstev jako mechanika. Já se chci zeptat, nechtěl bys to taky zkusit jako jezdec? Já si myslím, že ne, já už na to nemám. A jak tak, kdybych byl o 10 let mladší. Takže tě to neláká zkusit? Jako zkusil bych to, ale žena by mě asi nepustila. Takže tě pustí jenom jako mechanika? Ano, přesně tak. Jak probíhala tvoje příprava na tenhle ten závod? My jsme po letní pauze. Měl jsi nějaký čas na relaxaci někde u moře, nebo jsi spíš trénoval? Byl jsem u moře. Tak jak ty v Benátkách, tak já jsem měl týden po tobě. Jak se ti líbí příprava dnešní tratě? Tratě tady dobře připravená, mně se líbí. Já mám Loučku rád, protože je to asi nejbližší trať, kterou mám, takže jsem spokojený.
V posledním závodě sobotního odpoledne zel mistrovský rošt prázdnotou. Pouze 7 jezdců se postavilo v dlouhé loučce na startovní čáru. Proto se pořadatelé uchýlili ke spojení s veteránskou kategorií. Lukáš Studený nechal odpočívat svoji Hondu a zasedl za řídítka KTM a svou loňskou formu jakoby lapil a královskou kubaturu zcela ovládl. Samozřejmě dorazil i Zdeněk Poláček, který si v první jízdě bohužel prorazil pneumatiku a v celkovém součtu se i za cenu druhé dobře odjeté jízdy ocitl na celkovém 4. místě. Velmi dobře se dařilo i Miroslavu Zatloukalovi a Jiřímu Kašparovi. Oba dva jezdci jeli neskutečně dobře. Miroslav potrápil i Lukáše Studného, kterého hned po startu druhé jízdy ne a ne pustit před sebe. Ale, jak říká staré české přísloví, trpělivost přináší růže. A tak se Lukášovi čekání vydařilo a Miroslavovi záhy ukázal záda. Míro, my se tady vidíme v dlouhé loučce po letní pauze, kterou ty si teda věnoval závodění. Byl jsi na mistrovství Evropy, jak se ti tam jelo? No, jelo se mi tam výborně, jeli jsme tam dva závody. Jeli jsme v Estonsku, v Kivioli a týden na to potom jsme jeli v Lotyšsku, v lotyšském Kegumsu. A v tom Kivioli teda už od rána prostě mě to pasovalo, ta trať bylo to superový, protože ta trať byla jakoby blížší našim tratím, byl takový tvrdší, velký skoky, což nám pasuje. A i v tréninku jsem zajížděl pěkný časy v okolo 10. místa. A v první jízdě potom jsem odstartoval někde kolem 17. a 18. místa, nepovedl se mi start, ale dostával jsem se dopředu a někde v 10. minutě jsem mi pokazil zadní tlumič, takže jsem tu lyžičku nedojel, což mě tam mrzelo hrozně, protože tam jsem mohl dojet perfektní místo. Tak jsme to rychle přehodili, dali jsme tam obyčejný, takový úplně, co máme náhradní. A jel jsem s tím tlumičem na druhou jízdu a tam jsem odstartoval někde 19. a s tím tlumičem jsem dojel na 8. místo, jako, což bylo super, to jsem si zazávodil, to nemělo chybu, to jsem hrozně spokojený. No. Jak jsi se dostal na mistrovství Evropy? Jak tě to vůbec napadlo jet někam takhle ven závodit? No, napadlo mě to tak, jelikož už můj věk jako není takový jak u mladých kluků, co tam se mnou závodí, tak jsem si řekl, že v těch čtyřkolkách letos pro mě jakoby nějaký mezinárodní závod už je to jeden z posledních roků, co ještě jsem schopnej takhle jim konkurovat tím, že nemám čas trénovat a mám to opravdu jako koníčka, mám to, abych se odreagoval. Tak jsem si řekl, že tím, že jsem zjistil, že jsou jenom 4 závody letos v mistrovství Evropy. A to mi chybí, abych si v mojí kariéře to očkrk, protože v sidecarách jsem jel mistrovství světa, dokázal jsem tam bodovat, dokázal jsem nějaký úspěch i v republice, ve čtvrtkolkách republice taky jsem dokázal to umístění nějaký pěkný vepředu. A jediné, co mi chybí, abych si to mohl odfajfkovat a mohl v klidu jít potom do důchodu závodního, tak jsem si řekl, že tohle letos odjedu. A mám to všechno, jakoby to, co jsem chtěl dokázat, tak jsem dokázal i na čtvrtkolce, i sidecarách a proto jsem se rozhodl po tom mistrovství Evropy. No. Michalko, jak se ti líbí, jak jede tatínek? Líbí, že? Líbí. Líbí se nám to. To je další důvod, jako, proč už musím pomalu přemýšlet jakoby, trošku jinak u těch závodů, že mám tohleto malé stvoření, takže není to, když mě bylo 18, bylo to jiný, je to jiný teď, no, ale říkám, je to super. Mezi veterány se jelo na ostří nože. Tady to hodně dlouho vypadalo, že se o prvenství popere Jan Rejholec s Jaroslavem Faktorem. Ale Luboš Koníček zaúřadoval a druhé místo právě Janu Rejholcovi vyfoukl. V posledním kole Rejholce zradila čtyřkolka a než ji nakopl, dojel do cíle až za zády prvního Faktora a druhého Koníčka. A jaké byly celkové výsledky? Mezinárodní mistrovství České republiky kvad veterán, na prvním místě Jaroslav Faktor, druhý Luboš Koníček a třetí příčku obsadil Jan Rejholec. A mezinárodní mistrovství České republiky kvad, na prvním místě Lukáš Studený, druhý byl Jiří Kašpar a třetí místo obsadil Miroslav Zatloukal. Jirko, jak jsi spokojený se svým výsledkem? Jsem spokojený až na ten start, ten byl horší. Počítal jsi s takovouhle jízdou, počítal jsi s takovýmhle výsledkem? Ani moc ne, popravdě, ale chtěl jsem, aby to nějak podobně dopadlo, naštěstí jo. My jsme vlastně po letní pauze, ty jsi se nějak připravoval speciálně, nebo na pláži, nebo jak probíhaly tvoje prázdniny? Tak na půl, jako byla dovolená nějaký trénink, aby byla nějaká příprava fyzicky, a jinak furt stejný. A jak jsi spokojený s průběžným výsledkem? S průběžným výsledkem jsem spokojený, doufám, že to tak bude držet dál. Dámy a pánové, příznivci motoristického sportu, tak to je z dlouhé loučky opravdu vše. Jak říkáme v každém díle, sportu zdar a sajdám a motokrosu zvlášť.